Soudruzi, jste členové strany. A strana má právo vědět o vás naprosto všechno. Kdo jste? Zdravím, Adam. Se známe? Co děláte? Já nic nedělám. Teď právě. A kde se zrovna nacházíte? To je zákon, pojďte s námi. My víme všetko. Utěč mi odtělto. Buď ticha, sakra. Rusi, odtělto, nikdy neodjdu. Odborníky jako ty budeme potřebovat. Slibujem, že zachovám služobné tajomstvo a za žiadnych okolností sa o ňom nezmiením ani pred úradmi, súdmi či rodinnými príslušníkmi. Vy ste to nový? No, dostali sme byt. Služobný, čo? Ty pre koho robíš? Čo tam vôbec děláte? Hovnováte! My musíme najít a uslyšet ještě předtím, než to udělají. Hlavně musíme zjistit způsob, jak to dostávají ven. Majetek po emigrantech propadá ve prospěch státu. Já se jich bojím. Odjít od nich. To už nejde. Já jsem si je nevybral. Oni si vybrali mě.